Matěj, mnoho přeji k vítězství nad lídrem tabulky. Jak těžké to bylo utkání? Tak děkuji, děkujeme. Bylo to těžké utkání, nastoupili jsme toho dobře. První dvě třetiny nás tam motali a třetí jsme zabrali a zaplať pánu za ty tři body. Dvě třetiny jste, vypadalo to, byly pomalejší, měli jste méně důrazu. Co jste si k tomu pak řekli? Tak byli jsme všude druhý, prohrávali jsme souboje, vůbec jsme se nedokázali udržet v pásmu a po druhé třetině jsme si řekli, že už prostě nemáme co ztratit, že do toho půjdeme, spadne nám to tam a odrazíme se od toho a tak to bylo a zaplať pánu, že to tak skončilo. Jak velkou roli hrála ta skutečnost, že jste v té první polovině zápasu hráli pětkrát oslabení, ani jednu přesilovku? Tak určitě to bylo těžké, ale my poslední dobou ty oslabení hrajeme výborně a zaplať pánu, že to takhle bylo i dneska a jeden gol nám tam bohužel spadnul, ale naštěstí jsme tři dali a vyhráli. No. Čtvrtý gol v sezóně, vítězná branka a navíc jubilejní, protože to byl stý gol v sezóně hradeckého týmu, tak to se poslouchá dobře, ne? Jo, tak určitě se to poslouchá výborně, ale celý zápas jsem se tam nějak motal a naštěstí jsem se domotal až k tomu gólu vítěznímu, takže já jsem za to strašně rád. Zkus to nějak popsat, bylo to opravdu jenom domotání? Tak jsem to tam nějak za modrou hodil Smolimu, ten to přehrál rychle na Koukyho a ten Kouky to nějak říkal, že mi to chtěl ještě přihrát, ale naštěstí to nějak vystřelil a já jsem tam byl už úplně sám před bránou, že jsem se jenom hodil do strany a prázdnou bránu, kdybych vyhrál, tak to už mě asi ukamenovalo. Ta třetí třetina byla výborná, jakmile jste vyrovnali, dali potom ten druhý gól, tak bylo vidět, že jste v sedle, že jste na koni. Už jste věřili v tu chvíli, že ten zápas dotáhnete do vítězného konce? Jo, určitě. Už ten první gól Matěje Pavloviče nás nakop, odrazil to tam perfektně a pak ten můj gól, už jak říkám, to bylo ze štěstím taky a pak Petr Zámořský to krásně přes celý ještě trefil, takže už jsme to ubránili a jsme za to strašně rádi. Je to ještě o to pozitivnější třeba pro psychiku, že se ten zápas proti lídrovi tabulky otočí v té poslední 20 minutovce, že se dokážete dostat z té pozice, kdy prohráváte, k vítězství? Určitě ano, jak říkám, celý ty dvě třetiny jsme byli všude druhý, byli jsme horším týmem a naštěstí ty třetiny jsme to zlomili a překlopili na naší stranu a bereme tři body. No. Co říkáš na atmosféru? Z Liberce přijelo dost fanoušků a docela to hučelo v sále. Ano, tak ty fanoušci jsou tady skvělý každý zápas a my jim za to strašně děkujeme, že chodí a fandí. No. Jedete do Plzně, máte nějaký ten den oddechu? Měli jste třeba motivaci navíc, že když vyhrajete, tak bude třeba úterý volno? Tak když jsme byli Litvinou, tak jsme o tom věděli, ale dneska jsme o tom nevěděli a zaplať pánu, máme zítra volno a sejdeme se až úterý večer, takže odpočineme a připravíme se v pátek na Plzeň. Super, díky, ať to vyjde i tam. Díky.